Diktátorův proslov vyslechli Němci napříč celou Třetí říší, včetně těch na palubě lodi Wilhelm Gustloff. I přesto, že si je kapitán vědom nebezpečí, které představují sovětské ponorky, rozhoduje se nenásledovat pobřežní trasu. Se zhruba 10 000 pasažéry musí loď plout hlubokými vodami. Nedlouho po ukončení vysílání Hitlerova projevu se k lodi přiblíží sovětská ponorka. Loď byla zasažena 3 torpédy a velmi rychle se potopila. V podpalubí zůstali lidé, kteří se nestačili dostat ven. Někteří zůstali uvězněni v lodním bazénu, zejména sestry, kterým se nepodařilo uniknout. Paluba byla pokryta ledem, zamrzlé byly i záchranné čluny. Byla tuhá zima. Baltské moře mělo jen 2 stupně. Kdokoliv se ocitl ve vodě, za pár okamžiků přišel o život. Ti, co přežili dodnes, neví, jak se jim to podařilo, protože šance byly nepatrné. Ti, kteří se neutopili, většinou umrzli. Řádí napřed se loď Wilhelm Gustloff potopila do temných vod Baltského moře. Otřesný pohled pro přeživší na palubě záchranných člunů. O katastrofě se německý lid dozví až po 2 týdnech. Noviny Nachrichten für die Truppe, neboli vojenské novinky, podávají zprávu o tom, že loď převážející uprchlíky se potopila během 15 minut. Zachránilo se 932 pasažérů. Počet obětí se odhaduje na 7 tisíc. Moře v následujících dnech vyplavilo mnoho těl na pobřeží Gdaňského zálivu. Přesný počet životů, které tato tragédie ukončila, zůstává dodnes nejasný. 3. únor 1945, 94 dní do konce války. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.